Na prstních to bude Tamara Kalašová, Sokol Zlín. Kalašovou, jste Sokol Zlín, která nám zahájila finále na prstních. No a my už můžeme sledovat Jakea Gagamova na přeskoku, který se kvalifikoval s třetí nejvyšší známkou. Jak už jsem zmiňoval několikrát, pro mě to bylo milé překvapení, ročník 2005 vůbec nejmladší v kategorii stříbrný ve včerejším víceboji a mistr České republiky v kategorii juniorů na prstních. Také naprostná je připravená závodnice s třetí nejvyšší známkou ze včerejšího závodu a její nejmladší závodnice Lucie Maříková, roční narození 2006. Jak jsem avizoval, Tsukuhara toporně s dvojným obratem, výchozí známka 14 bodů, mírné plus, protože takovouhle známku tam má už pak jenom Honza Hambálek. Pro Lucii Maříkovou je letošní mistrovství velmi úspěšné. Včera získala bronzovou medaili za závod víceboje a dnes má bronzovou medaili za přeskok, zlato za kladinu. Uvidíme, jak zaboje na prstních. Jurčenko v provedení toporně, druhý skok v podání Jacka. Uvidíme, jaká bude výsledná průměrná známka. Teď už se na přeskoku připravuje závodník ze stáje Sokol Praha Vršovice, Štefl Boreš. Na prostních čekáme na známku Tamary Kalašové. A je to 11 bodů 55 setin a nyní Lucie Maříková, Bohemians Praha. Thank you.
byl potlesk pro Lucii Maříkovou z Bohemians Praha, která nám předvedla velmi zdařilou sestavu na prstních.